Čau, já jsem Seneček11 z Gamekeepers, zvídám vás u dalšího videa, no a dneska se společně podíváme na úplně první gameplay záběry a gameplay celkově hraní Premium Expansionu do Farming Simulatoru 22, takže jdeme na to. Nová farmářská trička Gamekeepers.cz nyní skladem. Stejně jako kšiltovky, mikiny, polokošile a mnoho dalšího. Odkaz v popisku videa. Giant Software tak nám v rámci FarmConu letošního ukazovali takový první pohled na letošní Premium Expansion, což je nová expanze do Farming Simulatoru 22, stejně jako jsme měli minulý rok Platinum Expansion, tak letos máme právě Premium Edition. No a tenhle ten gameplay, tak kromě toho, že uvidíme i tu novou mapu konečně v akci, tak se také podíváme na nová vozidla, která tady celkově můžeme vidět a tak dále. Tenhle ten Premium Expansion tak vychází 14. listopadu, takže se to nezdá, ale ono to uteče zase ty kráso a ano, můžeme tady vidět sice jen zlomek, ale některé právě nové vybavení a nová vozidla v rámci právě tadyhle toho Premium Expansion. Takže každopádně se tady nacházíme na nové mapě, což ona správně, ta mapa by se měla číst Želonka, jsem to četl nějak záhadně předtím, ale správně se to má číst ten název Želonka. A je to mapa, která se odehrává ve střední Evropě, je to inspirovaný Polskem a dokonce i Českem, takže primárně to asi nejvíc jako připomíná Polsko už i podle těch značek a celkově to vypadá spíš právě přesně jako taková polská, takový polský venkov. A tadyhle můžeme teďka vidět, jak projíždíme nějakou malou vesničkou polskou, po případě to může i trošku připomínat nějaký menší městečka takový. No a teďka za toho case máme zapojené právě nové vybavení od výrobce Fermet. Je to Phantom 1250 Pro, což je poměrně velký kultivátor s prasovní šířkou 12,5 metru a požadovaným výkonem 550 koní, proto tady taky musíme mít tohle pořádnýho case, jo. Projíždíme tady nové městečko Želonka a Giant Software tak si brali k srdci feedback od komunity, kde v rámci Silver Run Forestu v Platinovce tak se celkově dost lidem líbilo to město, jak vypadalo, jaký tam byly detaily a celkově prostě jak to působilo. No tak se o to pokusili tadyhle udělat takovýhle právě detailnější město s různýma detailama a tak dále, takže jsem zvědavý, ještě budeme celkově proskoumávat. Štefan, který tady řídil teda traktor, tak to trošku tadyhle zbozil, ale prejel na ten farmkon 150 km na kole, takže OK, toho omlouvá, v pohodě. No a jinak jedeme právě tadyhle s tím casem a s tím novým kultivátorem na pole, kde nás teda čeká kultivace a podíváme se celkově, jak tam vypadá animace tadyhle z toho kultivátoru a poslechneme si taky celkově zvuk. Efekty, hydrauliky a všeho, jak nám to tam zní. Takže pěkně. Tak, Štefan se tam snaží nějak na kraj toho pole. Prý mu to včera šlo líp, když tam celkově zkoušel najíždět na to pole, tak určitě. No, zůjme povídat, já bych to neudělal moc líp. Každopádně jinak tady samozřejmě máme klasickou kultivaci ze hry, takže nějaký ty particles efekty, kde můžeme celkově vidět pořádně tu kultivaci fakci, tyjo, takže pěkně. Mimochodem Farmet tak je také český výrobce techniky. Mám pocit, že už ho ve hře máme, nějaký vybavení tam od něj už máme. Každopádně v rámci Premium Expansionu tak tam tady přibývá právě tenhle ten kousek. A jinak tentokrát se ano Štefanovi už povedlo tam docela hezky najet. Každopádně jinak se přesuneme na další kus pole, co tady máme, další pole o kus dál, kde nalezneme nové další vybavení, nové vozidlo. A jak asi víte, tak Premium Edice, Premium Expanze respektive, tak se soustředí na pěstování zeleniny a máme tady k dispozici tři nové plodiny, čili pastinák, červenou řepu a mrkve. A novinkou v prémiovce, tak tady máme taky to, že tady máme zvlášť kultivátor a secí stroj, protože my tady si vlastně tím kultivátorem celkově připravíme brázdy na to sázení, respektive na to setí. A tadyhle to vybavení nám k tomu právě přesně pomůže. Máme tadyhle vybavení Grim GF800, což je rotační kultivátor, který nám připraví 8 brázd a právě do takhle z těch brást potom budeme zase dalším vybavením potom zasývat. To si ukážeme potom s dalším vybavením. Každopádně můžeme se všimnout i celkově hezký animace, jak tady vypadá opět nějaký ty particles efekty, jak se nám to všechno celkově tam dynamicky pohybuje a tak dále. No a tohle vybavení potřebuje poměrně hodně výkonu, proto tady taky používáme John Deere 7R. Potřeba totiž na to 280 koní. Tak a navíc teda taky si kromě toho můžeme všimnout speciální konfigurace kol. Já se nejsem jistý, jestli tahle konfigurace byla v základní hře, nebo jestli tam bude celkově takhle přidaná, aby nám to tam vycházelo dobře právě do těch brázd.
Nicméně, tam dáme takhle zaměstnance, aby pokračoval v té kultivaci a v přípravě těch brást a přesuneme se na to setí, kde máme nový secí stroj Querulant Miniar Nova, což je secí stroj, který má 3 metry pracovní šířku a má 4 jednotky na setí, takže může zároveň sázet do 4 brást. Tenhle secí stroj tak má kapacitu pouze 16 litrů na osivo, protože semena mrkví jsou celkově velmi malá, je můžete i sami vidět, jak to nám to pomaličku ubývá, takže by to mělo nějakou tu chvilku určitě vystačit. A jinak taky opět můžeme vidět zase hezky animace, celkově toho secího stroje, jak se nám to všechno dynamicky hýbe, včetně i těch hadic a všeho, takže pěkně jsem zvědav, až si budeme celkově pracovat a až si to snad třeba i ještě před vydáním nějak budeme moct ukázat. No a jinak jste si možná všimli, jak je vidět, tak se nám přibarvuje, trošku stmavuje ta půda, kde už jsme zaseli, a to je právě proto, aby to bylo hnedka na první pohled vidět a aby jsme potom jako tím, jak to máme rozdělený, jako celkově tvorbu těch brást a potom to sázení, tak aby jsme pěkně viděli, kde jsme přestali a mohli na to dobře navázat, takže je to pro takovou názornost tady. Takže tohle si bude zase pěkná výzva tam s tím pracovat. Jinak tady ve hře bude i další větší secí stroj na celkově ty mrkve a tak dále. Ten tady teďka nemůžeme bohužel vidět, ale snad to potom uvidíme v nějakým nadcházejícím obsahu. Snad to brzy zase nám ukážou. Ten pravděpodobně pojme víc těch brást zároveň, přece na nějaký ty větší pole. By se nám to docela dost hodilo, protože tohle to je fajn na nějaký menší políčka, ale na nějaký pořádný obrovský pole, který určitě potom budeme chtít taky potom rozjet. Protože určitě budeme chtít rozjet nějaký pořádný mrkový biznis, tak to potom jako by se hodilo určitě něco většího. Každopádně tady na dalším poli, kde nám rostou mrkve, tak se postaráme ještě o plevel a to konkrétně tady použijeme nové vybavení od nového výrobce, protože v Premium Expansionu tak najdeme 4 nové výrobce a právě jedním z těchto nových výrobců tak je český výrobce Agrio, kde momentálně máme právě za traktor připojený Gigant, což je postřikovač na za traktor. Jinak samozřejmě český výrobce Agrio, tak se nám specializuje na právě výrobu celkem vybavení na postřik, takže vyrábí ať už postřikovače s vlastním pohonem, nebo také postřikovače za traktor. Jinak tady ten postřikovač, co tady teďka máme za traktor, ten Gigant, tak je opravdu gigant, protože je to vůbec největší postřikovač, který teďka ve hře oficiálně budeme mít. Má kapacitu 13 500 litrů a ty nainstalovaný ramena tak jsou velikosti 36 metrů, respektive tyhle ty konkrétní, co tam teďka máme nahozený, protože si můžeme ještě v obchodě nakonfigurovat velikosti 27 metrů, 30 metrů, 33 metrů a potom taky samozřejmě teda těch 36 metrů, který tady teďka konkrétně máme. Jinak tady samozřejmě máme i klasické funkce ze základní hry, jako je změna pracovní šířky, abychom prostě mohli aplikovat popřípadě ten postřik jenom přesně na to pole, kde nám to hezky tam vychází. Nicméně docela zajímavé tady i animace složení tady toho vybavení, protože to skládání funguje trošičku jinak. Vzhledem k tomu, že tu nemáme klasický systém hydrauliky, ale máme tady to skládání udělané pomocí lánového systému, jak i můžete vidět, díky čemuž celkově to zařízení může být umístěné uprostřed a je to docela speciální, protože to jsme tady u žádného jiného vybavení takhle neměli, můžeme to tam pěkně takhle hezky vidět, takže docela fajnová věc, tyjo. No a nyní, když jsme dokončili postřik, tak se můžeme přesunout na další pole, kde se vrhneme na sklízení mrkví. Máme to tady, ano, zaprvé zde můžeme vidět nový Deutzfahr, konkrétně ve speciální barvě Warrior Edition, konkrétně je to Deutzfahr 6185 TTV, který je k dispozici zdarma na modhubu, ukazovali jsme si to předtím v jednom videjku, kde jsme si celkově nějaký ty novinky z Farmconu rozebírali, no a za tadyhle s tím traktorem tak máme připojený další nový vybavení a to od nového výrobce v prémiovce, jedná se o belgického výrobce DeWolf, který je celkově lídrem na trhu v segmentu vybavení na sklizeň zeleniny. No a tady ten model je konkrétně DeWolf GBC, který má ve vrchní části zásobník na sklizeň, abychom nemuseli v průběhu té sklizně i hned vykládat do vlečky. No a ta sklizená plodina tak se nám dostává nahoru pomocí pásu, kde v průběhu toho se nám z toho odstraní potom hlína, respektive otřepe se nám z těch mrkví ta hlína, no a poté se nám také odstraní ta nať, čímž nám potom v tom zásobníku zůstanou tedy samotné ty mrkve.
Takže tady krásně můžeme vidět, jak nám to celkově vypadá v akci, ta sklizeň jako taková. Vypadá to moc hezky, tyjo. A máme teďka už ten zásobník plný na 95%, takže si to můžeme tady vyložit do vlečky. Tahle ta vlečka tak je taky novinkou v prémiovce, protože je to vlečka tedy od Farmteku, což je výrobce, který jsme už ve farmingu celkově měli. Nicméně tohle je nová třínápravová vlečka DDK 2400. No a tadyhle tu vlečku, tak tady máme také v několika konfiguracích. Tadyhle ta konfigurace tak je s 60 cm bočnicemi. Nicméně můžeme si ji překonfigurovat také jako vlečku na převoz balíků či třeba i nějakých palet, anebo si ji taky můžeme nakonfigurovat na klasické bočnice ve výšce 1,6 metru nebo s výškou 1,6 metru, kterou pak můžeme třeba používat na sklizeň obilí nebo čehokoliv dalšího, nebo převoz nějakého obilí. Každopádně na tom poli celkově těch mrkví můžeme vidět i další novinku, další inovaci v rámci té premium expanze. A to tu, že můžeme vidět tu vyrostlou zeleninu, že se nám adaptuje podle směru toho setí, tedy pokud z nějakého směru tam začneme sázet do té řádky, tak tam potom můžeme krásně vidět, jak nám vyrostly právě v tom směru přesně ty mrkve nebo případně ta další potom zelenina. Protože když se třeba podíváme do farming simulátoru, jak jsme měli udělanou cukrovou řepu nebo brambory, tak tam jsme to měli všechno pokupě, nebylo to takhle hezky vidět rozděleně, tady můžeme krásně vidět i mezery mezi těma řádkama, i když nám to vyrostlo, takže vypadá to taky moc hezky, takhle ten pole celkově potom přes to pole. Jinak tam v dálce jste mohli vidět Zetor, který měl za sebe zapojený Krieger Vlek a ten má na sobě naložené, nebo měl na sobě naložené dřevěné bedny, které tady uvidíme ještě i dále, protože ono ne vždycky ty mrkve se vykládají do vleku, ale často se vykládají taky do dřevěných beden, kde to potom můžeme jednoduše dále převážet. A na tyhle ty všechny věci máme také další vybavení nové v rámci Premium Expanse. V přední části tohoto Rigid Traktoru tak najdeme totiž jedno z dalších nových vybavení od nového výrobce v prémiovce. Je to výrobce Vifo, což je výrobce z Nizozemska. No a tohle vybavení tak máme, tak nám celkově slouží pro jednoduchý převoz palet. Stačí si to prostě nahodit na předek traktoru, nemusíme tam mít čelní nakladač. A právě od výrobce Vifo budeme mít různé další vybavení ve hře, které nám uskladní nakládání palet, a to obzvlášť na poli. Každopádně tady na druhé straně můžeme za dalším dojcem najít další nové vybavení od Devolfu. Konkrétně se jedná o GCCI, což je sklízeč, který nám celkově tu zeleninu sklizenou může rovnou plnit do beden. Tadyhle na ten sklízeč se nám vejdou až 4 ty bedny a tyhle ty prázdné bedny můžeme dokoupit do obchodu, naplnit to tam a potom v průběhu té sklizně se nám to rovnou plní do těch beden. V momentě, co se nám naplní ta bedna, tak se nám může vyložit na zem a pak to můžeme naložit třeba právě tím novým vybavením od Vifo na nějaký ten vlek. Takže docela pěkný tohleto vybavení, bude zajímavé, co ten transport těch palet naplněných právě mrkví nebo těch beden naplněných mrkví, takže to by mohlo být určitě zajímavé. Jinak celkově v Premium Expansionu tak najdeme 35 nových vozidel, máme tam 4 nové výrobce a celkově v následujících týdnech také budou zveřejňovány nové fact sheety a celkově představována ta nová vozidla, které tam najdeme. Takže každopádně myslím si, že se máme na co těšit. Kdybyste chtěli nějaký další potom videjka i třeba o těch fact sheetech a celkově o tom představení těch nových vozidel, tak určitě hoďte like na tohleto videjko, jinak se potom můžeme těšit i na nějaký další videjka tady celkově s Premium Expansionu a taky pak uvidíme i nějaký ten release trailer, kde budou ukazovaný celkově postupně další novinky, na který se tady můžeme těšit. Každopádně můžete napsat do komentářů, jak se nám to celkově zatím líbilo, co na to říkáte, na tohle ten první gameplay pohled na Premium Expansion a samozřejmě se uvidíme u nějaký další videí. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě tady hoďte like, můžete si tady hodit určitě odběr, pokud ještě nemáte, ať vám neuniknou novinky o Premium Expansionu a také případně potom nějaký první naše hraní tady exkluzivní, snad ještě před vydáním, kde se na to detailně na všechno podíváme, postupně to budeme prozkoumávat. Každopádně jinak v popisku videa najdete všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu, na náš Discord, kam se můžete přidat, nebo tam máte také odkaz, kde si můžete právě Premium Expansion předobjednat, popřípadě si tam můžete předobjednat i Premium Edition, která obsahuje jak Premium Expansion základní hru, tak i všechny ty DLCčka, co byly v rámci těch Year 1, Year 2 Season Passech, anebo si taky například můžete k farmingu, pokud máte základní verzi, zakoupit Year 2 Season Pass, v rámci kterého je právě tadyhle ta Premium Expanze. Takže každopádně já vám všem děkuji za sledování tohleto videa ještě jednou. Děkuji také všem YouTube členům. K YouTube členství, kdybyste se chtěli přidat, můžete také pomocí odkazu pod tímto videem. No a já se s vámi loučím. Mějte se a čau.